Vojtěch Pražák v tuhle chvíli už vyráží do své poslední jízdy tady v Sosnově České Lípy. Jak už jsem říkal, 63 bodů, to je výsledek z té předchozí. Teď ale bohužel ztratil hodně rychlosti, měl tam problémy, aby se vůbec vešel na trať v té druhé zatáčce. Musel trošku srovnat na tom propojení dvou zatáček a netrefuje poslední vybyt zónu. Tohle určitě nebude zlepšení. A...